Biologické hodiny zajišťují časovou koordinaci fyziologických a metabolických procesů v našem těle tak, aby probíhaly ve správnou denní dobu a byly vzájemně optimálně načasovány. Narušení správného vývoje biologických hodin má negativní dopad na zdraví člověka a může vést k rozvoji nejrůznějších onemocnění v dospělosti. Proto je v současné době velmi důležité zkoumat, jak se mechanismus biologických hodin vyvíjí v průběhu života. A bylo prokázáno například, že děti narozené matkám, které měly narušený vnitřní časový systém a s tím spojený denní biorytmus, měly větší riziko rozvoje různých onemocnění, jako jsou právě zánětlivá onemocnění, střeva, anebo potom metabolické poruchy, jako je diabetes a obezita. A v tomto případě nebo rozvoji těchto onemocnění se dá předejít posilováním vnitřního časového systému té těhotné matky. S tím souvisí teda její pravidelná organizace spánku, tak aby se snažila chodit spát a vstávat ve stejnou dobu, aby se matka pravidelně stravovala a také pobyt na přirozeném světle, které je nejdůležitější pro seřizování našeho vnitřního časového systému. V období během těhotenství a těsně po porodu jsou biologické hodiny embryí nebo novorozenců seřizovány výhradně signály od matky. Mezi důležité signály patří například hormonální signalizace, významným hormonem je melatonin. Syntéza a produkce hormonu melatoninu je v těle matky řízena jejími centrálními biologickými hodinami, takže hladina melatoninu je vysoká v noci a nízká ve dne. A jelikož tento hormon prostupuje placentou, tak těhotná matka pomocí tohoto hormonu může informovat plod v děloze o tom, kdy je den a kdy je noc. Ten hormon melatonin je také obsažen v mateřském mléce, takže i těsně po porodu je hormon melatonin velmi důležitým signálem o tom, kdy je den a kdy je noc pro ty novorozence. Časový systém člověka žijícího v moderní společnosti, těhotné ženy nevýjímaje, je často narušován kvůli změně životního stylu. Ke správnému vývoji časového systému je nutné dbát na pravidelnou časovou organizaci doby spánku, mateřskou péči a příjem potravy.